Zdravím vás u pokračování videa o napěťovém proudovém zdroji a dneska bych rád odpověděl vaše otázky. Minulé video bylo poměrně úspěšné a vy jste mi tam zanechali obrovskou spoustu zajímavých otázek, na které já jsem se sice snažil v komentářích odpovědět. Každopádně myslím si, že odpověď v komentářích nemá moc velký dosah a přečte si ji maximálně autor komentáře. A proto jsem se rozhodl, že by stálo za to některé věci více rozebrat a tak to je zveřejnit v dalším videu. Já vám tady vždycky promítnu komentář s otázkou a s mojí písemnou odpovědí. A následně si problém více rozebereme. Viděli jste moji písemnou odpověď a já jsem tady teďka nakreslil dvě taková univerzální zjednodušená schémata napěťového proudového zdroje. Nahoře možná jste poznali zdroj napěťový, který má takto zpětnou vazbu s optočlenem, kdy tady má takto diodu, která svítí na fototranzistor a ta dioda je ovládaná nějakým regulátorem. V tomto případě nejjednodušším, kterým je Zenerova dioda, která vlastně, když tady napětí překročí nějakou hodnotu, tak se otevře, rozsvítí ledku, čímž tady omezí střídu oscilátoru. To jsme si vysvětlovali ve videu, jak funguje spínaný zdroj. Samozřejmě dávají tam mají přesnější věci než Zenerka, ale toto je takové nejjednodušší zapojení. Dále můžeme vidět proudový zdroj a já bych si dovolil říct, že minimálně 95% proudových zdrojů nemá optickou zpětnou vazbu. Já jsem toto univerzální schéma vzal ze stránky, kde jsem si našel číslo integrovaného obvodu pro proudový zdroj a tady jsem zjistil, že zde se měří napětí na pomocném vynutí a na základě toho se pak ovlivňuje střída oscilátoru, aby se tady udržel konstantní proud na výstupu. Vidíte, že konstrukce proudového zdroje je značně jednodušší a když si je tady porovnáme, tak toto je zdroj Lifut, který byl v minulém videu a tady opravdu vidíme, že není žádná optika, na výstupu už opravdu potom jenom výkonová Schottkyho dioda a vyhlazovací elektrolytický kondenzátor. Pak si ukážeme napěťový zdroj, který má přibližně stejný výkon a vidíme, že mnohem větší je složitější a taky vidíme, že tady máme optočlen, který je v tomto případě řízený napěťovou referencí TL431, která je tady v tomto poutře. Pokud se trošku orientujete v LED osvětlení, tak víte, že proudové zdroje většinou pracují s malým proudem v řádově stovky mA a výrazně vyšším napětím. To se samozřejmě projeví na dimenzování této diody a tohoto kondenzátoru. Tím pádem obojí není tak proudově namáhané, ale je mnohem více namáhané napěťově. Tento komentář sice nezačal jako dotaz, ale rozvinul se v poměrně dlouhou diskuzi a mě přijde zajímavý tady zmínit. Já tento zdroj jaký považuji za kvalitní, může tady vidět pojistný rezistor, může tady vidět filtraci, což jsou věci, které já moc rád vidím. A dále tady pak můžete vidět bezpečnostní mezeru mezi primární a sekundární stranou. A i když tento zdroj je kvalitní a spolehlivý, tak v průmyslových provozech, kde pracuje ve vysokých teplotách, tak jeho největší slabinou jsou tyto dva elektrolyty a následně tato dioda. No zajímavé na tom je, že obě tyto závady se dají diagnostikovat bez otevření krytu zdroje. Takže když potřebujeme zjistit, jestli je v pořádku tato dioda, tak to uděláme tak, že tady připojíme výpak a v jedné polaritě by měl krátce pípnout, jak se nabije kondenzátor a pak ukázat 0,6 V přibližně, nebo 0,4, protože je to Schottkyho dioda. A v té správné polaritě by měl zase krátce pípnout, jak se kondenzátor nabije na opačnou stranu a měl by ukázat overrange. A v případě, že tady má trvalý zkrat, to znamená, že multimetr pípá, tak to znamená, že je dioda zkratovaná. Takže jdem si to ukázat. A v této polaritě to znamená červený na plus a černý na minus bych měl naměřit OL tak, jak je teďka. Možná multimetr krátce pípne. Tak kondenzátor se nabíjí. A vidíte, že na 2 voltech multimetr ukázal OL. Teďka ho přepoluju. A slyšeli jste, že krátce pípnul. A teďka měřím úbytek napětí na diodě. No a v případě, že je tady zkrat, tak ukáže nulu a tak to pípá trvale. Potom už je potřeba zdroj zapojit, ale pořád ho nemusíme rozebírat. A závada na tomto kondenzátoru se projeví tak, že zdroj nefunguje v celém rozsahu napětí. To znamená, že on většinou funguje na té spodní hranici, že když zdroj je dělaný pro napětí od 25 do 42 V, tak třeba do 30 V funguje úplně správně, ale na 30 V už nefunguje. A to pak většinou bývá právě ten velký kondenzátor špatný. A další poměrně běžná závada, kterou zjistíme bez odstranění krytu zdroje, tak závada tady tohoto malého elektrolitu a to nám způsobí pulzování zdroje bez ohledu na zátěž, takže on v celém tomto spektru pulzuje, což se projevuje blikáním ledky. V tomto kontextu bych vám rád předal jednu svoji takovou servisáckou zkušenost a ta je taková, že tyto velké kondenzátory většinou, když jsou vadné, tak ztratí svoji kapacitu a místo 1000 mikrofaradů mají třeba 100 mikrofaradů. To změříte běžným multimetrem, který umí měřit kapacitu kondenzátoru. Často taky bývají trošku nafouklé, a mývají tady u jedné nožičky takovou slzičku elektrolitu. Ovšem mnohem záludnější jsou tady tyto malé elektrolity, protože ty, když si změříte testem kapacity a jsou vadné, tak oni tu kapacitu úplně klidně mají, akorát jejich sériový odpor je v řádu desítek ohmů, takže už nemůžou fungovat.
Tam většinou člověk není schopný nějak vzhledově poznat, že je ten kondenzátor vadný. A ESR měřák se v Česku snad ani nedá koupit. A takže máte buď to možnosti postavit podle daníka nějaký takový zařízení, které vlastně není měřič, ale indikátor, a nebo si koupit tester všech součástek, ale už pak kondenzátor musíte vypájet a změřit si jeho kapacitu a ESR odpor. Pak tohle vlákno pokračuje, a to je konkrétně, jestli když tady přehoří jedna ledka, tak jestli vzory pozná, že se snížila zátěž a vypne se, a nebo jestli poteží dvojnásobek proudu těmato ledkama a tím pádem je odpálí. Abych řekl pravdu, tak jsem se jednou setkal se zdrojem, který právě na zvýšení výstupního napětí reagoval, takže se vypnul a pak bylo nutné jej restartovat, že se nerozjel znovu. Ovšem 90% zdrojů, když se jim trošku odlehčí, tak akorát zvýší napětí, aby tady do těch ledek udrželi ten proud, který chtějí dávat, a tím pádem je odpálí. Ledpásky existují na konstantní napětí, na konstantní proud. Tady vidíte rozdíl, že ty proudové pásky, tak tam jsou pouze ledy v sérii, případně v nějakých sérioparalelních kombinacích. A tady na ty napěťové pásky, tak tam je vždycky rezistor a s ním v sérii nějaké LED diody. A tento rezistor tam omezuje proud a tím pádem se LED diody nespálí. Tady proud omezuje samotný zdroj a tím pádem může zapojit přímo LED diody. No a výhoda je zřejmá, že napěťový pásek má tu výhodu, že tady vůbec nemusíme řešit zdroj, tady prostě dáme dvojnásobný výkon a neublížíme ani zdroji ani pásku, protože ten rezistor už si to sám zreguluje. Ovšem tady musíme napočítat přesně zdroj na počet čipů, respektive na počet těch ledek a taky na jejich proudové zatížení. Potom zase tento pásek má nevýhodu, že je méně účinný, protože když se na to podíváte, tady se vlastně čtvrtina výkonu protopí na tomto rezistoru a tady jde veškerý výkon do ledek. Tyto proudové pásky můžeme najít v takovýchto LED panelech, kde jsou po obvodu nalepené a svítí do difuzního plexiskla, které pak toto světlo rozptyluje. Takže když si tento panel rozeberem, tak tady vidíme proudový LED pásek a pak to rozptyluje plexisklo, které takto šíří světlo, aby panel svítil směrem dolů. Budeme se bavit o nabíječce jako o napěťovém zdroji. A když se tady podíváme na to moje zjednodušené schéma, tak tady vidíme, jak to dva elektrické oddělené obvody. Tady mám primární obvod až po jádro trafa a s ním je pouze magneticky spojený sekundární obvod. Takže tady není žádný drát, který by tím procházel, žádné elektrické spojení a tím pádem tento obvod pořád musí v nějakém omezeném režimu fungovat. Takže když já to mám nezatížené, tak tento obvod si tady udržuje to stabilní napětí. Takže když já to mám udělané tak, abych tady měl třeba 5V do USBčka, tak tady je 5V a vlastně tady ta zpětná vazba tak to má všechno nějakou trošku malou spotřebu a tím pádem primární obvod omezí svou střídu na minimum a bude zdroj zapínat pouze v krátkých pulzech, aby vždycky udržoval náboj v kondenzátoru. Kondenzátor se bude pomaličku vybíjet a když napětí lehce klesne pod 5V, tak tam zdroj pošle pár pulzů, tím ho opět nabije lehce nad 5V a tak to se bude neustále zapínat a vypínat, aby zde udržoval napětí. A když já tady připojím nějakou zátěž, například žárovku, tak tím způsobím nějaký minimální pokles napětí a to právě zpětná vazba přestane signalizovat do primární strany, že je tam dost a tím pádem zdroj zvýší svoji střídu, aby tady poslal skrz jádro více výkonu a aby se dorovnal výkon tak, aby na žárovce udržel 5V. Připojit zářivku k akumulátoru v podstatě přes dva měniče si myslím, že je poměrně málo účinné řešení a asi bych šel spíše cestou napěťového pásku, který bych připojil přímo na akumulátor přes nějaký vypínač a případně přes nějakou ochranu, abych akumulátor nevybil až příliš. Tím bych se zbavil ztrát v měničích a energie vyšla rovnou do LED pásku. Ohledně úpravy výkonu zdroje si myslím, že se to úplně nevyplatí. Jak jsme si tady ukazovali tu zpětnou vazbu, tak v nějaké omezené míře by to šlo tady vlastně měnit poměr těchto rezistorů a tím měnit i výstupní proud zdroje. Ovšem já si myslím, že je lepší si koupit nějaký směnitelný zdroj a přesně si určit, jaký typ smívání chceme, to znamená jestli triakové, kdy ho budeme regulovat fázově, a nebo smívání 0 až 10, kdy mu tam budeme pouštět na nějaký třetí vstup ještě analogovou hodnotu napětí, na základě které on bude smívat. Když já jsem se tehdy dělal smívatelný napěťový zdroj, tak mi šlo spíš o to, abych využil zdroj, který mám doma, který mě sám o sobě k ničemu nebyl, a taky o to, abych pochopil a ukázal princip, jak se dá zdroj smívat a jak funguje zpětná vazba. No a potom tam byl dotaz na výkon zdroje, což měla být podstata toho minulého videa, jak to správně určit. Takže já si to pokusím vysvětlit ještě jednou. Když tady mám napěťový pásek, tak tady potřebuji zdroj, který mě dá to stabilní napětí, takže tady potřebuji 12V. No a pak je mi úplně jedno, jaký proud ten zdroj dokáže dát. Kdybych tam dal autobaterii, která je schopna dát do zkratu třeba 400 A a dal tam jeden segment LED pásku, tak ji to vůbec neublíží, protože ten pásek si odebere jenom takový proud, který potřebuje, což vychází z Ohmova zákona.
Ovšem pro proudový zdroj, tam se potřebuje naprosto přesné dimenzování zdroje, abych LEDkám nepouštěl větší proud, než na který jsou dimenzované. No a tady jediný způsob předimenzování, který si může dovolit, takže použiju zdroj s větším rozsahem napětí. A to určitě ne tak, že bych ten rozsah jenom někam posunul, že bych třeba místo od 25 do 42 V koupil od 50 V do 100 V při tom stejném proudu, tak to už by fungovat nemohlo. Ale můžu to předimenzovat tak, že si koupím zdroj třeba od 10 do 50 V, což je vlastně rozsah nadřazený tomu, který tady je, a tím pádem mě to světlo bude fungovat a zároveň tam budu mít rezervu pod i nad, ovšem s proudem nesmím hýbat, ten prostě buď stejný nebo menší, a když tam větší, tak budu přetěžovat ty ledky. To je z dnešního videa všechno, já doufám, že jsem vám všechny otázky zodpověděl. A ještě jako takový bonus bych vám chtěl říct, když máte zalokovanou desku a potřebujete z ní přečíst název čipu, tak mě se osvědčil způsob jako přečíst ten, že hodně jemným smírkovým papírem obrousím ten lak a následně si na vatovou tyčinku nanesu toto tempo, které je na rozleštění karoserie a automobilu, a trošku to vydrhnu a pak mě to jde krásně přečíst. Akorát pozor, tempo je elektricky vodivé a tím pádem je potřeba ho pak z desky pořádně umýt, aby to nedošlo k nějakým zkratům a odpálení nějakých součástek. To už je opravdu všechno. Tak se mějte hezky a děkuji, že jste se dokoukali až sem.